jednou krásné odpoledne vám všem, kteří jste dorazili nebo přišli, nebo pouze procházíte přes park Kociánka, protože doufám, že se tady zastavíte. Koná se zde již 11. ročník integračního setkání osob se zdravotním postižením a veřejností a neb, jak se žije se zdravotním postižením. Jak jste si mohli všimnout, je tady několik stánků. Pokud navštívíte jednotlivé stánky, tak u jednotlivých stánků se nachází různí poskytovatelé sociálních služeb. Poznáte je především podle názvu, který mají na svém stánku umístěn a většinou také nabízí různé prospekty či materiály, ze kterých poznáte, jaké sociální služby daný poskytovatel nabízí. A v každém také stánku je jeden zástupce daného subjektu a vy máte možnost ptát se na jakékoliv otázky, které vás v rámci daných služeb, které poskytují či nabízí, tak se můžete ptát na veškeré otázky, které vás zajímají. Oh,